Musím říct, že Děčínský divadlo já mám rád už jako stavbu, protože mi přijde jako jedno z nejlépe konstruovaných a vybavených divadel. A co se týče toho, že jsme tady měli možnost hrát a jak k nám přistupovali, tak když to řeknu takhle, co jsme si navymýšleli, to jsme dostali. A to si myslím, že je vždycky super pro kohokoliv, kdo kamkoliv dojede, že i když pořadatel si může říct, proč to děláte takhle, když už máme jeviště a hlediště, my jsme chtěli hrát na jevišti i s diváky, přesto se postavila elevace mezi dvěma představeníma, všechno se zařídilo, zvuk se pořídil, židle zajištěný a my byli teda nadšený. Navíc jsme tu samozřejmě už od pátku a bavil nás vlastně i program. To znamená, bylo docela vyhovující, že byly 4 představení za den a dalo se to všechno v pohodě stíhat a ještě jsme si užili nějaký volný čas, aby jsme mohli vůbec poklicat o tom, jaký divadla jsme viděli my, jaký na to máme pocity a tak. No já jsem šel včera večer, protože my jsme hráli poslední večerní představení a ten pobyt tady, krátký pobyt, byl příjemný. Mně se líbí každý ročník, protože jsme byli u jejího zrodu. Opravdu celých 31 let jsem vždycky zapojená naplno, nebo aspoň teda teďka už ráda předávám mladším nějaké povinnosti, ale brána se mi líbí vždycky. A je pravda, že některý ročník je slabší, některý je silnější, některá představení člověk nezapomene po letech, některá zapomene ještě ten samý víkend, ale vždycky se tady setkáváme s úžasnou spoustou báječných lidí, kteří milují divadlo, ale milují vlastně i sami sebe mezi sebou, což je moc fajn. Já si myslím, že letos byla velice povedená, protože to všechno, jak se říká, odsýpalo, mělo to krásný harmonogram, všechno fungovalo. Musím říct, brána se mi tenhle rok líbila, jak je udělaná, líbí se mi placky, líbí se mi design tašek. Tento rok my máme tašky a ty já úplně miluju. Jako odsejpá to, ale za mýho názoru, pokud mám být upřímný, tak tento rok mi ty divadelní představení přišly víceméně dlouhý a asi moc jako odborný texty pro jakoby jako jednodušší scény, jednodušší publikum a přijde mi, že dost často, byť to jsou náhody, se opakovaly věci. Po prvním vystoupení mluvila o tom, že herečka tam dělají bordel, já je zabiju. Třeba v prvním představení se mluvilo o Julii, potom otěhotněla, tak nemohla hrát Julii a při posledním představení otěhotněla a měla hrát Julii, takže nevím, co se jako děje. Tenhle rok mám pocit, že je to spíš jako Matrix a jsou teda jakoby výkony herců jsou dobré, někdy mi přijde ale, že je to nevyrovnaný, ale já nejsem porota, já jsem jenom čtvrtá. Já rozdávám kolíčky a nevím no, ale bylo to fajn, jako byl jsem tady vlastně jako celou dobu a těším se na příští rok. Líbil, jedním slovem líbil. Jsem moc spokojená. Za prvé proto, že tady byly soubory, které k nám jezdí pravidelně. Za druhé proto, že tady byl i soubor, který se u nás objevuje jen velmi výjimečně. A jsem vděčná i za výkony naší poroty, kterou jsme lehce obměnili. Myslím si, že v letošním ročníku Děčínské brány se povedlo vlastně všechno. Moc se nám líbil. Letošní ročník byl unikátní v tom, že přišlo opravdu hodně lidí. A celkově ta atmosféra byla hrozně příjemná, poradci byli objektivní a zároveň nás i chválili, konstruktivní a toho si hrozně moc vážíme, takže jsme vlastně strašně spokojení. Ano a obecně i ta atmosféra mi přišla tak hezky rodinná. Jo, bylo to fajn hrozně letos. Určitě doražte, pokud bude příští ročník, anebo doražte i jen tak, abyste tady mohli být. Divákům, no, aby se chodili dívat tady na hry, zejména na ty amatérské, protože ty jsou často lepší než ty profesionální. Jo, co bych vzkázala divákům? Aby byli tolerantní, když třeba se něco nevyvede, když se zapomene text, když třeba světlo nesvítí v tu správnou chvíli, když zvukař pustí něco, nejsme profíci. A tohleto, ta technika se většinou jako projevuje
a je nejtěžší obsáhnout v kvalitě těch profesionálů, tak toleranci. Vzkázat divákům, no tak jako asi přijďte, ne? Bylo by to super, čím víc diváků, tím plnější divadlo, tím větší srandy. Většinou vždycky večer po posledním představení tady pijeme džusy a jiné nápoje a bavíme se a je to tady jak jedna velká komunita, takže jako člověk se tady nestratí. Velké poděkování ať už účastníkům, hrajícím souborům nebo divákům, kteří v letošním roce přišli ve velké míře. A pak samozřejmě patří poděkování odborné porotě a všem, kdo pomáhali s přípravou brány. Brána není jenom o tom, že někde někdo něco odmoderuje, ale je to řada lidí, kteří v podstatě nejsou vidět a je to mravenčí práce, která trvá řadu měsíců. A jsem vděčná za každou pomocnou ruku, která se na bráně objeví. Choďte do divadla. Choďte do divadla, protože je to super. Choďte a hrajte. A hrajte divadlo, jestli můžete a chcete. Já bych řekl, že určitě to bude ten moment, kdy nám spadla bedínka na naší krásné scéně a zbourala nám skoro celé zákulisí. A ráda bych teda vyzdvihla, že teda máme ještě jako za tu bedínku, máme takhle, ne počkat, kde to je? Tady, za scenografii. To má Makina. Tady za scenografii, že tady máme čestné uznání za tu bedínku, co nám spadla i přesto, takže